Vláda to prostě dělá opakovaně. Já jsem řekl ty dva příklady, kde to lze doložit, kde dlouhodobé finanční produkty, kterým spotřebitelé doposud věřili, tak vláda jednostranně změní ty podmínky už u stávajících smluv a tváří se jakoby nic, ale retroaktivní opatření jim třeba vadilo u windfall tax, kdyby to měly platit ty firmy, včetně bank, i zpětně za ten rok, kdy se o tom hlasovalo. Tam najednou vláda s tou retroaktivitou mávala. Jo? Takže oni to takhle dělají selektivně.